Dobrý večer. Já musím říct, že Trnava vyhrála naprosto zaslouženě, poněvadž byla daleko lepším, kopatnější tým, než jsme byli my. My jsme se snažili ten první poločas si držet nějakým způsobem na úzdě, ale to se nesmí stát. To, co jsme vlastně udělali při tom prvním gólu, že se nám tam otevřela obrana a tam pak z té druhé vlny jsme dostali góla. Ale zase na druhou stranu, my máme úplně jinou prioritu. To je jasný, to je pro mě je důležitý, abychom opravdu dokázali v Trenčíně udržet ligu, to je ten základ číslo jedna. My jsme samozřejmě přijeli dneska s tím nejlepším cílem tady domácí potrápit. První poločas si myslím, že celkem se nám to dořilo, protože nějaké šance nějak nebyly. My jsme měli určitý náznaky šancí a i možnosti, ale pak přišla tady ta zlomová situace, druhý poločas do domácí víceméně ukázali tu svoji velkou kvalitu, jakou mají a naprosto zaslouženě vyhráli. Patre, na vás každý zápas trénerovi něco ukáže, ne? Po tom prvom, ale si pozitivné emocie, čo vám ukázal ten dnešní? Z pohledu teda aj charakteru, ale aj hry vášho týmu. Tak já samozřejmě poznávám víc a víc hráče a tohle ten zápas mi zase ukázal i po tomhle tom zápase, který jsme prohráli. Kdo jak bude reagovat, kdo jakým způsobem bude se více zaobývat tím výsledkem 3-0, kdo jak přistoupí víceméně k tomu zápasu v poháru. My jsme věděli, že to bude velice náročný, těžký, poněvadž ten soupeř je velice, velice kvalitní a to nakonec ukázalo. Já tady jedna věc, kterou já jsem řekl, mě jde o jednu věc a to je zachránit pro Trenčín ligu a to je ta priorita pro mě. A to neznamená, že tady jsme prohráli, že by něco bylo špatně. Ten první zápas jsme zvládli, to bylo neskutečně důležitý pro nás proti Litovskému Mikuláši v Popradu. A teď jde, aby jsme dokázali ty body potvrdit právě proti Michalovcům, kde hrajeme doma. Ten výsledek tady nahrává samozřejmě Trnavčanům, poněvadž 2-1 vyhráli u nás. A to bylo i vidět, že byli úplně jinak nastavení. My jsme s tím výsledkem chtěli něco udělat a já jsem čekal na reakci i těch hráčů a to znamená, jak těch hráčů, kteří byli u národního týmu, jak těch hráčů, kteří tu šanci nedostávali, i postupně je otestovat, vidět, i určitě v těch extrémně těžkých zápasech, tak abych já si pak mohl udělat jednu věc, a to je to, jestli jsou schopní pak v těch těžkých utkáních, které nás čekají, abych já na ně mohl vsadit. Takže i tohleto utkání bylo pro mě hodně, hodně důležité vidět. I když jsme prohráli, tak tam byly i věci, které byly velice pozitivní. Samozřejmě ty chyby, které jsme udělali, ty si rozeberem, ale myslím si, že i tenhle ten manča má určitý svůj potenciál, který pak by mohl opravdu být velice slušnou zbraní v těch dalších zápasích a to já si pak musím odrazit. Trenér, chcem se zpýtat, už se spolčas strojíte střídaně, když jste mohli vysvětlit, prečo netrajáte? Jasně, viděli jsme to, že to je otázka toho, jestli my budeme schopni něco s tím zápasem ještě udělat. My jsme dostali góla krátce před poločasem a říkali jsme si, OK, některý kluci, který hráli dneska, tak i měli určitý problémy, které jsme pak nechali venku, pak jsem naopak je zase dostával do hry, tak aby to zatížení bylo tak nějak i rozdělení. Některý kluci, ať už s panami ty reprezentanti měli toho opravdu hodně, hodně moc a naopak já si velice těním toho, že když s nimi člověk mluví, tak jsou natěšený, že chtějí hrát, že chtějí podávat nejlepší výkony, ale v mnoha případech je to možná i lepší, když ti hráči necháš odpočinout, poněvadž teďka přijde pro nás to nejdůležitější a to jsou ty zápasy, které nás čekají. Tady pohár, OK, fajn, dobrý, jsme šli s tím cílem potrápit tady Trnavčany, to se nám ten první poločas podařilo, pak už to bude strašná partie, ale jak jsem říkal, tohle to je otázka i toho charakteru, to je otázka i těch hráčů, který já teďka poznávám, tak abych já pak dostal z nich to maximum. A tohle to, že jsme prohráli, s náma nesmí nic udělat. My jdeme dál a budeme tvrdě pracovat dál. Máme teďka 2 dny akorát do zápasu, to, co měli Trnavčany, protože měli o jeden den mean recovery. My máme teďka taky tu periodu, jako mají kluci tady z Trnavy a teď jde o to, abychom dokázali ten mančap opravdu tak po té psychické stránce nabudit. A to si myslím, že je malinko problém tady, že ta psychická stránka je velice labilní. Se musím poslat o jednu věc, aby kluci opravdu dokázali nastavit hlavu tak, že když se tohle stane, tak to tě ještě musí motivovat k tomu, aby si byla v těch dalších zápasech lepší. A třeba ty chyby, které jsme udělali, ty se nesmí opakovat.
sa spýtam na Zanga, ktorého ste tiež striedali, že či tam bol nejaký zdravotný problém? A přesně tak, ať už to byl Kozlovský nebo to Bázango, ty měli opravdu problémy, Kozlovský ten má dokonce šitou nohu, takže to je velice nepříjemná situace. A Zango měl nakopnutý nád, taky je to otázka toho, abychom opak pošetřili do dalších zápasů, protože v tom zápase Liptovský Mikuláš je zahrál výborně a budu jenom rád, když bude tyhle ty výkony v dalších zápasech pak opakovat. Vám odídu dvaja, myslím, že možno až traja hráči, 20-kari pred koncom ligy preč. Vnímate to vy tak, že vy sa musíte zachrániť už predtým? No, ja udělám všetko maximum k tomu, aby sa to takhle stalo. A docela ako tohle, to som nevedel, že to takhle bude a docela mě to ako štve, abych pravdu řekl. Páč, ty kluci sú opravdu velikým příslibem pro slovenský fotbal. A já nebudu mít, musíme se s tím nějakým způsobem vypořádat, nebo je to jednoduchá situace, určitě ne. Ešte nadviažme na to, čo ste povedali oproti tej zostave v Poprade s Mikulášom. Vlastne Holého nahradil Kukusevič, je to o tom, že spoznávate ten tým, alebo práve, lebo Dominik odohral dneska nejakú 3-4 hodinu, je to práve tým, že bol ten reprezentant a chcel mať voľno, alebo hľadáte ešte tú optimálnu zostavu a zároveň máte už predstavu, kto nastúpi proti Michalovšom? Ne, ne, opravdu tady tie zdravotní problémy tam nechce byli. A práve u Dominika, kde vlastne on měl určitý problém s chodníkem a proto ten záměr byl i třeba dneska do toho zápasu v začátku nepostavit a pak v průběhu zápasu ho tam dostat. Ale víceméně já se vždycky těm klukům ptám, co jim je, abych já jim nechci ublížit samozřejmě, protože jako trenér musím, já, my jsme byli zvyklí třeba tenkrát za nás, to už chtěl nostalgie, když člověk tady je na tom stadionu, na čem jsme tady kopali my tenkrát v 80. letech, když vidím tady ten stáneček, to je úplně bombastický. Tak právě kluci musí říct, jak na tom jsou a ta důvěra musí být, když má problémy, když nemá problémy, zkusí to, já to jenom beru. Tohle je jeho přístup. Děkuji. Počítáte ještě za Zangom jako s takým rozdělovým hráčem do konce té sezóny, lebo víme, že už má podpisanou smlouvu s Trnavou a možná mě od každého téma. Mě vůbec nezajímá, že má podpisanou smlouvu tady s Trnavou, já jenom tady můžu pogratulovat mému kolegovi, poněvadž je to skvělý hráč, jeden na jedno, tahový hráč. Takže já jsem s Filipem mluvil a říkal jsem mu tohle, Filo, tady to jde o to, aby si udělal to nejlepší pro ten klub ti dal tu šanci a tady vidíš, že si udělal určitý step, tady máš zase úplně jiný mančaf, úplně jinou kvalitu a tak dále, to je úplně super, ale teď já očekám od tebe, že mi ten mančaf potáhneš, jo, a tak by to mělo být, já očekám, že opravdu, že Aza bude tím rozdílovým hráčem pro nás. Ešte keď ste sa dotkli tej histórie trochu, tak čo pre vás v minulosti znamenala Trnava, možno ako ju teraz vnímajú v Českej republiky a vy osobne? Pretože to je pre mňa to absolútne nostalgie tady. To je, ja když som tady hrával, Jožka Adamec už není bohužel naživu, Jula Bělík, Ruda Kramuliš, ktorý taky není naživu, Kekety v bráně, Karolko, na toho vzpomínáme všichni, že jo, to je, tady byly zápasy neskutečný, vyhecovaný a tady to vždycky mělo neskutečný náboj a samozřejmě tohle to je bašta tady slovenského fotbalu vždycky byla, těch reprezentantů, když jsme hráli za Československo tenkrát ještě v národním týmu, no tak se to se skládalo ze Slovanu tady z Trnavy a pak tam od nás ze Sparty, ze Slávy a tak dále, to byl míšom neskutečný. A člověk tady opravdu na to strašně moc rád vzpomíná, když jsem sem přišel a teď jsem, já jsem tady hrál se Slovanem tenkrát, když jsem trénoval Slovan a to se teprve stavilo, takže to bylo tak ještě, to bylo víceméně všechno tady dozestavěné a to když teďka vidím, no, tak to je úplně perfektní, tady máte stáneček jako hrom tady, klobouk dolů teda předtím a super, takže byl kam stolky tady.